Přeji vám hezký dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Jiří Teleček. Vítám vás u dnešního webináře společnosti X-Trade Brokers, ve kterém se společně podíváme na aktuální vývoj na ropě. Tento webinář navazuje asi na 14 dnů starý webinář, ve kterém už jsem prezentoval právě tehdy to aktuální dění. Nicméně ta situace se velmi rychle mění. Můžu také říct, že se dostáváme do určitého, řekněme, bodu zvratu, který rozhodne o tom, jestli cena ropy se sesune na, nechci říct úplně historicky rekordní úrovně, ale pod ta minima, kterých jsme doposud byli svědky, nebo se naopak postupně odrazí, zmátoří se k lepším výkonům a třeba se později v průběhu roku dostane k hodnotám, na kterých byla ještě nedávno. Určitě ropa zůstává velmi důležitou komoditou, v podstatě nejdůležitější globálně obchodovanou komoditou. Pokud se podíváme na to, kolik existuje kontraktů, tak je to více než nějakých 5 milionů burzovních kontraktů a samozřejmě spousta obchodů probíhá taky na forwardovém mimo burzovním trhu, čili je to komodita stěžejní pro globální ekonomiku a ještě dlouho zůstane, i když samozřejmě její význam postupně klesá. Tak ještě úplně než začneme, podívejte se na tenhle ten investiční disclaimer. Samozřejmě je důležitý vždy, ale zvláště v této době, kdy ty pohyby na trzích jsou skutečně velmi vysoké. No a tady už jsem si zpracoval pár takových bodíků, řekněme témat, kterým bych se dnes chtěl trochu více věnovat. Samozřejmě začnu od nějakých těch posledních cenových pohybů a co je způsobilo, co se děje na straně poptávky, co se děje na straně nabídky, no a jaký dopad na trhy má ten současný nesoulad, právě který je mezi globální poptávkou a nabídkou. Podíváme se na to, co dělají zásoby, podíváme se, jak je vůbec obtížné v současnosti na trhu udat ropu a co se také děje s těžbou, zvláště v těch oblastech, kde ta těžba je nejdražší. No a také to, řekněme to gro, nebo to stěžení, je ten aktuální vývoj. Ve čtvrtek se chystá schůzka OPECu, čili co tam můžeme od toho čekat a také zároveň už asi můžu prozradit, že to bude to nejdůležitější událostí a to vlastně rozhodne o tom, co se na trzích s ropou bude dít v těch následujících týdnech. Tak na tenhle ten slide se ještě budeme v průběhu tohoto webináře vracet, abych možná taky nezapomněl, o čem úplně mluvit, nicméně není to úplně nějaká přesná osnova. Tak, teď už jsem se překliknul, které bychom se dneska úplně museli držet. Pojďme se už podívat do našeho X-Stationu. Začneme možná tady na Brentu a podívejme se na denní graf, abychom si trošku připomenuli tu situaci, která v současnosti na trzích je. Je tady vidět na tom denním grafu, že pardon, teď jsem se překliknul na DAX, tady už máme Brent. No a tady jsme vlastně na tom hodinovém grafu, kde je vidět ten úplně poslední vývoj, který je. Pokud se zde překlikneme na denní vývoj, na denní graf, kde vlastně každá svíčka je jedním dnem, tak tady už je vidět, jak obecně ta situace v posledních týdnech vypadala. Míme tady masivní pokles z úrovně nějakých 70 dolarů, někde ještě na počátku ledna, až na minima, kterých jsme se dočkali na konci března, respektive tady na počátku dubna, kde se skutečně Brent dostal až pod nějakých 25 dolarů za barel, čili tady došlo k docela masivnímu poklesu.
Kdo to sleduje už delší dobu, tak ví, že tady ta největší část propadu tak jde za organizací OPEC, která 6. března organizovala schůzku, ta nedopadla dobře, země se nedohodly společně s Ruskem na navýšení kvót, na snížení kvót, ten plán byl o snížení o 1,5 milionu barelů. To se nepovedlo, proto ropa spadla a vlastně okamžitě začalo být jasné, jaký je to průšvih, čili ten pád trval vícero seancí až právě na ty hodnoty pod $25 za barel. Ta aktuální situace je taková, už vlastně jste tam ten graf také trochu zahlídli, že ta situace se postupně zlepšila od toho pádu a řekněme dvojitého dna, které tady na Brentu nastalo, tak vidíme tady masivní svíčku. Pokud se podíváme na to procentní vyjádření, tak vidíme, že ten růst byl masivní, někde kolem 40% během jedné hodiny. No a za ten vlastně naprosto většinu toho růstu tak může tweet amerického prezidenta, který se v těch posledních týdnech snažil o to, aby se přece jenom ti velcí producenti dohodli a nějakým způsobem stabilizovali ten trh s ropou. No a právě minulý čtvrtek vyšel tenhle ten tweet o tom, že Donald Trump mluvil se svým přítelem Mohammedem bin Salmanem ze Saudské Arábie, a se kterým se bavili právě o té stabilizaci, no a vyjádřil tady naději na to, že by právě trh mohl snížit těžbu, respektive produkci ropy o 10 milionů barelů ropy denně. Čili tohle to, že se Spojené státy víceméně takhle snažili diplomaticky působit, tak způsobilo ten prudký cenový nárůst. Ono samozřejmě z těchto hodnot se roste procentně, řekněme, docela jednoduše. Víceméně ten pohyb se udal z nějakých 26 dolarů na $35. No a je to taková ta naděje. Obchodníci najednou z té, řekněme, bezvýchodné situace, kdy se skutečně zdálo, že se úplně neví, co bude, kdy trh vidí, že ta nadprodukce je skutečně obrovská, tak trh dostal naději k tomu, že ta těžba by mohla být snížena, a přestože i tak je ta situace, i kdyby pokud se by se všechno podařilo, tak by stále ta situace byla obtížná, velmi obtížná, tak přece jenom byl to takový záchvěv naděje a ten vlastně trvá doposud, protože ta schůzka, vlastně, kterou inicioval to jednání, ta diplomacie Donalda Trumpa, tak schůzka OPECu, původně naplánovaná na pondělí, tak byla přesunuta na čtvrtek. Takže určitě tohle dostatečně si myslím, že vyjádřuje tu tragickou situaci vlastně zemí OPECu i těch těžařů mimo OPEC, protože každý samozřejmě ten stát počítal s určitou produkcí, naplnění svých rozpočtů s nějakým růstem, ne, s nějakým vlivem růstu na ekonomiku. No a při těchto těch cenách to v podstatě znamenalo krach a velké problémy mnoha zemí, tedy nejenom zemí organizace OPEC. Možná si vzpomínáte nebo víte o tom, že každá země potřebuje nějaké ceny ropy k tomu, aby představila vyrovnaný rozpočet, tak Saudové mají toto číslo někde kolem $80 za barel by potřebovali. No a podobně třeba je na tom také Oman, kterému už vlastně agentura Fitch v tomto týdnu snížila rating, čili samozřejmě pokud by ceny ropy byly velmi nízké dlouhou dobu, tak by to mohlo způsobit i mnohé hospodářské problémy mnoha zemí. A samozřejmě tomu se snaží všichni vyhnout, a proto i to, co by se ještě před, řekněme, několika dny nebo týdny zdálo nemožné, jako třeba dohoda Spojených států z Rusy a ze Saudy o nějakém snížení produkce, tak i tenhle ten scénář je v současnosti na stole, a dokonce se přidávají také další země, které se třeba minimálně chtějí účastnit těch jednání a
nějakým způsobem se podílet na tom, aby se ta situace zastabilizovala. O tom, jak je ta situace teď vážná, tak o tom se můžeme teď podívat na to, jakým způsobem, co udělala poptávka, i když samozřejmě v těch normálních těch číslech, které jsou sbírána různé odhady různých agentur, tak v současnosti ještě toto není vidět, nicméně pokud se podíváme na to, jakým způsobem globální poptávka dlouhodobě roste, můžeme si tady dát možná maximum, tak vidíme, že aktuálně ještě vlastně před tou krizí, tady ty poslední čísla jsou někde okolo 100 milionů barelů ropy denně. No a podle odhadu vlastně i této organizace, tak ta poptávka aktuální je přibližně o 20 milionů barelů nižší. Některé soukromé firmy, které se zabývají obchodováním s ropou, tak odhadují dokonce 25 až 30 milionů barelů, čili v podstatě 1/3 toho celkového, té celkové poptávky je za té současné koronavirové situace ztracená. Je to hlavně dáno samozřejmě tím, že v mnoha zemích je utlumená ekonomika, lidé mají v podstatě zakázáno chodit ven, mnohé firmy nepracují, takže to jsou ty důvody. Samozřejmě také se výrazně omezilo cestování, čili veškeré produkce paliv pro dopravu, tak ty jsou samozřejmě tyhle ty činnosti jsou utlumené. No a to způsobuje ten vlastně pokles poptávky po ropě. Pokud se podíváme tak na nějaké forecasty, tak můžeme tady vidět, oni už jsou tady znázorněny vlastně předpovědi vývoje ekonomik pro tento rok ze strany soukromých subjektů. A vlastně podle těch aktuálních předpovědí je vidět, že například při Spojené státy by měly růst do nějakých 0,3%. Podle mediánů průměr je dokonce nastaven na minus 1%. Tady už vidíme jednotlivé odhady, kdo do tyhle ty forecasty vydává. Takže tady je vidět, že ta situace, že je vážná, víceméně i ryb by se rychle měla spravovat, nicméně pro tento rok to nevypadá vůbec dobře a nejsou to jenom Spojené státy, když samozřejmě ten jejich dopad je nejvyšší, ale možná v našich končinách se více nás bude zajímat třeba Německo, kde se dokonce odhaduje už podle těch privátních forecastů, že by ekonomika v tomto roce měla klesnout o 1,2%, což samozřejmě bude mít dlouhodobější dopad na tu poptávku. Neznamená to, že až se ta největší vlna teď přežene a lidi se začnou vracet do práce, nejen v Německu, tak že najednou ta poptávka vzroste. Ono samozřejmě bude trvat mnoho měsíců a možná i let, než se dostaneme na nějaké předkrizové hodnoty. Takže to je dopad, který bude dlouhodobý a samozřejmě ti těžaři nějakým způsobem by měli reagovat, nicméně zatím je ta situace taková, že v rámci OPECu neexistují kvóty na těžbu ropy. Já už jsem tady tuto stránku ukazoval v průběhu toho posledního webináře, kde jsem se zajímal hlavně o tu volnou kapacitu, které mají jednotlivé země a o kterou můžou zvyšovat těžbu. V případě Saudské Arábie to je od nějakých 1,5 milionu barelů ropy denně, kterou tato země plánovala vrhnout na trh, protože od počátku dubna už skutečně se žádná země OPEC nemusí těmi předchozími kvotami řídit. Co se týká dalších zemí, tak tady už ale ta kapacita je relativně nižší. Libie nějakých 1,2 milionů barelů, nicméně tam je neustále problém, řekněme, s tou dlouhotrvající občanskou válkou. Co se týká Iránu, tak tady stojí za tou největší nevyužitou kapacitou americké sankce na exporty ropy. Co se týká dalších zemí, tak tady ta kapacita už je
relativně dost nižší. Takže na jednu stranu, co se týká OPECu, tak mohli bychom očekávat, že bez nějaké dohody, která by mohla přijít, tak by to navýšení těžby bylo o několik milionů barelů ropy denně, ale v podstatě to, co se děje na straně poptávky, tak to je v současné době zásadní a určitě to něco hovoří i o tom možné účinnosti té chystané dohody. Pojďme se teď ještě podívat na to, co ta aktuální cena ropy tak udělala s těžbou, respektive s uzavíráním vrtů ve Spojených státech. Tady už jsou znázorněny počty vrtů, počty pevninských vrtů aktivních. No a jsou to týdenní data, takže tato data už mají tendenci nějakým způsobem reagovat a vidíme, že jsme se tady dostali z nějakého čísla 680 na 560 jenom během pár týdnů, takže to skutečně je vidět, že ty ceny mají docela výrazný dopad na právě uzavírání vrtů, i když na druhou stranu se to úplně ještě nedotklo americké těžby. A na tu se podíváme zde, kde by mělo být ještě patrné, že vlastně i podle těch aktuálních dat se ještě drží na úrovni nějakých 13 milionů barelů ropy denně. Ale na druhou stranu mohla by začít teda docela výrazně klesat. Úplně nevidím důvod, proč by se měla držet takto vysoko. Možná vás ještě třeba bude zajímat tento graf, kde je celková produkce. Ten nárůst, který tady vidíte, tak je dán hlavně vyšším nárůstem těžby z těch břidličných vrstev, těch nových břidličných vrtů. Já možná si ještě tady dovolím dát vlastně jeden graf, kde bychom se mohli podívat také na to, jaký právě má vliv těžba z břidlic na tu celkovou produkci ve Spojených státech. Tady už je to docela patrné. V podstatě veškerý ten nárůst, tak za ten mohou břidlice. Tak pojďme se podívat dál. Já už jsem tady teď zmínil, jaký mají teď dopad ten pokles cen na tu těžbu ve Spojených státech. Pojďme se ale také podívat na zásoby, protože ty jsou docela podstatné a i vlastně na nich už je vidět ta situace, která není úplně stabilní. Tady už vidíme zásobu ropy ve Spojených státech. Vidíme, že se nenachází stále úplně na maximu, i když pro tuto část sezóny je vyšší než v minulém roce. Vidíme tady, že v posledních týdnech je skutečně tlak na ten růst zásob, i když úplně asi tady to není úplně tak patrné. Ale zásoby rostou všude po světě, protože samozřejmě v současnosti se těží, řekněme, desítky milionů barelů ropy denně navíc, než se spotřebovává, čili ta ropa se někde musí skladovat, buď to mohou být takové tyhle ty oficiální zásoby, anebo třeba také neoficiální. Já jsem si při této příležitosti jsem si našel funkci Flat na Bloombergu, kde už vidíme kapacitu tankerů, které převážejí právě ropu po světě a čím dál více se právě tankery ukazují jako ta dobrá zásobárna ropy. Je to místo, kde ropa čeká na moři až víceméně na svého kupce. A protože tyhle ty zásoby jsou docela velké a mohou tak dobře právě posloužit teda nejenom k transportu ropy, ale právě tankery čím dál více slouží k jejímu uskladnění. Tady už je vlastně
vidíme, jaké ty jednotlivé řady crude carriers neboli těch tankerů, tak tady máme. Pokud si tato čísla sečteme, já už jsem tohleto, tímhletím už jsem si prošel před, udělal jsem to před tímhletím webinářem, dostaneme se k nějakých 500 milionům téhleté deadweight tonáže, respektive tun. V přepočtu na barely nám vychází nějakých 3,5-4 miliardy barelů, což můžeme nějakým způsobem zaokrouhlit na nějakou 30denní globální nabídku ropy, která by mohla být umístěna v těchto velkých lodích, což je relativně hodně a čím dál více právě k tomu tyhle ty firmy přistupují, možná ještě lepším indikátorem toho, že ty skladovací kapacity, ta poptávka po nich je skutečně velmi vysoká, tak by mohl sloužit i tento index, který nám ukazuje, jak je drahý denní pronájem toho VLCC, čili toho největšího tankeru, toho největšího zásobníku na ropu. No a tady už je vidět, jakým způsobem extrémně právě vzrostla cena denního pronájmu tohle tankeru. Vidíme, že jsme se tady dostali z nějakých 25-27 tisíc dolarů za pronájem tankeru, tedy co se týká tohohle grafu, tak to je vývoj ceny v oblasti právě z Perského zálivu do Asie. No a dostali jsme se na nějakých 250 tisíc dolarů denně, čili nějaký desetinásobný přírůstek. K tomuhle, aby vůbec mohlo dojít, tak samozřejmě musí být určitá poptávka, protože jednak máme tady zásoby, které musí být někde uskladněny, ale na druhou stranu se to musí vyplatit. No a to právě nám určuje forwardová křivka na ropě. Můžeme se na ní teď podívat. Umožňuje to stav situace, kterému se říká contango. A je to tady ta komoditní futures křivka. No a ta nám v podstatě nám ukazuje, jaký cenu těch jednotlivých kontraktů ropy s různým termínem expirace. Je vidět, že ta cena nám postupně narůstá, čili pokud by si někdo chtěl koupit futures kontrakt například s termínem dodání v roce 2023, tak ten je třeba v současnosti na úrovni 45 dolarů. Důležitý pro nás je ale tenhle ten začátek křivky, který nám vůbec ukazuje to, jestli se skladování ropy vyplatí. V současnosti většina ropných firem nebo hodně ropných firem dělá ten biznis, že si nakoupí a tu aktuální fyzickou dodávku jsou ji schopni právě zaskladovat, ať už v nějakých zásobnících nebo právě na tankerech, a prodávají s nějakou expirací v budoucnu. No a samozřejmě čím je tenhle ten rozdíl větší, tak tím mají větší zisk na tom jednom barelu a třeba dokáží i pokrýt právě ty vysoké aktuální denní náklady na pronájem těch velkých lodí. Co se týká ale současného stavu, tak ten už není úplně tak řekněme příznivý, jako byl třeba před týdnem, kde si můžeme srovnat tuto situaci, kde vidíme, že ten nárůst byl ještě daleko vyšší a strmější. No a pokud bych vám možná ještě mohl ukázat, jakým způsobem se ta situace vyvíjela v minulém roce, tak je vidět, že nejenže neexistovalo contango, ale ten trh byl ve stavu backwardation, čili každý ten další kontrakt byl levnější a samozřejmě za takovéhle situace se nějaké skladování ropy vůbec nevyplatí.
Tak, možná stačí toliko z produkce a se zásob a možná se pojďme podívat znovu zpět na tu aktuální situaci, která na trhu je. Protože už jsem to tady naznačil vlastně v průběhu nebo na začátku tohohle webináře. Chystá se důležitá, skutečně důležitá akce. Ve čtvrtek v 16 hodin by měla začít online konference OPECu, která víceméně si myslím, že rozhodne o tom dalším osudu, i když ještě není úplně jasné, jaké země se budou účastnit. Vše je to hodně v pohybu a také prosakují informace, že ještě den na to v pátek by se měli setkat ropní nebo energetičtí ministři zemí G20, aby dále tu aktuální situaci na ropě diskutovali. Čili je otázkou, jestli k nějakému rozhodnutí by mohlo dojít už na zasedání OPECu ve čtvrtek večer nebo v podvečer, nebo až v pátek, kdy možná trošku širší platforma, nejenom teda země OPECu z jejich hosty, ale ještě více těch zemí se dá dokupy, aby nějakým způsobem se pokusilo tu aktuální situaci řešit. Samozřejmě ten problém, který tady už nastal na začátku března, čili že se Saudové nedohodli s Rusy, tak ten přetrvává, protože Saudská Arábie chtěla po Rusku, aby výrazněji snížilo svoji těžbu tu na to Rusko. Nechtělo přistoupit na to snížení, protože v podstatě řeklo, že jakýkoliv pokles té nabídky, tak dokáží právě vyrovnat ti američtí těžaři, případně další producenti, čili v podstatě, že tenhle ten krok nemá smysl a prezident Putin se pravděpodobně rozhodl, že pro Rusko bude nejlepší, když si bude nadále těžit, kolik chce. Nicméně ta situace skutečně začala být dramatická, asi úplně nepočítali s tím, že ta cena ropy může spadnout tak výrazně. No a proto samozřejmě se možná Rusové zase vrátili k tomu jednacímu stolu, ať už právě pod nátlakem té ceny, nebo třeba kvůli tomu diplomatickému úsilí prezidenta Trumpa. No a víceméně se teď nějakým způsobem jedná o tom, kdo by se měl účastnit za Rusko. Pořád padají víceméně podobná slova, čili že pokud by jenom oni měli se Saudskou Arábií snižovat svoji produkci, nemělo by to cenu. Musí se přidat také další země, a včetně Spojených států, protože jsou to právě Spojené státy, které jsou největším těžařem ropy na světě. No a pokud by se oni nepřidali, tak by to nemělo cenu. Nicméně, co se týká právě dosavadních vyjádření prezidenta Trumpa, tak tam nevypadá, že by Spojené státy zatím nějakým způsobem chtěly ustupovat. Ono hodně závisí i na tom, jakým způsobem ta těžba v každé zemi probíhá, protože zatímco třeba v Rusku a v Saudské Arábii mají tam prostě jednoznačnou převahu ty státní molochy, tak ve Spojených státech těží ropu soukromé firmy. No a i kvůli nějakým legislativním překážkám jen obtížně jim lze nařídit to, aby tu těžbu ropy nějakým způsobem snižovali. Čili s tím musí Trump počítat. A já vlastně ještě, když jsem se dneska díval na tu aktuální situaci, tak jsem se skutečně dočkal něčeho, čeho jsem se myslel, že se nedočkám, a to byly ty informace, že vlastně ti američtí těžaři, ti Texasané v těch kloboucích si tam sedli ke stolu a začali debatovat o tom, že oni by taky přispěli k tomu nějakému snížení, jenom aby prostě se ta situace stabilizovala. Což si myslím, že už je prostě vyjádření nějakého vrcholu té tragédie, té současné situace, kdy vlastně Amerika a OPEC, to jsou dvě naprosto odlišné strany. Nechci říct, že by byly přímo nepřátelské, ale vlastně arabští
těžaři se svými kvótami na jedné straně a na druhé straně Spojené státy, které byly dlouhé, dlouhé desetiletí na arabské ropě závislí, tak nyní by měli sednout tomu jednomu stolu a dohodnout se. Čili tohle to samozřejmě je na stole a právě v těchto chvílích, v těchto dnech probíhají ty debaty, kam by se prostě ta celá situace mohla posunout. Objevují se také informace, že se přidávají další země se svými odhady, o kolik by oni mohli nějakým způsobem snížit tu těžbu. Víc třeba jsem zaznamenal Brazílii, která nabízí snížení těžby z nějakých těch 3 milionů barelů o 100 tisíc. Také těch schůzek se bude účastnit Norsko, které sice nenabídlo ještě nic zásadního, ale pokud by asi se měli všichni přidat, tak se přidá také Norsko. Čili je samozřejmě otázkou, jak toto dopadne. On ten prezident Trump v tom tweetu, který jsem tady ukazoval na začátku, tak naznačil, o kolik by asi ta těžba mohla klesnout. Zmínil o 10, možná 15 milionů barelů ropy denně. I když tam teda ještě asi nepočítal s nějakým příspěvkem Spojených států. Čili tohle to jsou čísla, se kterými trh v současnosti počítá a tam asi někam míří ta případná dohoda, která by mohla z těch jednání vzejít. O tom, jakým způsobem se asi ty kvóty rozdělí, je právě teď ten boj. A také samozřejmě je zásadní otázkou, co bude ta základna, ze které se bude brát nějaké to snížení těžby, protože už jsem tady naznačil, že Saudové se rozhodli významně tu těžbu navýšit z hodnot pod 10 milionů barelů ropy denně na současných 12 milionů barelů. Čili samozřejmě pokud by měli snižovat tu svoji těžbu a měli by ji snížit třeba o 3 miliony barelů ropy denně, o kterých se spekuluje, tak je otázkou, jestli to bude z těch 12 nebo z těch 10 a to bude mít na trh taky dramatický dopad. Já jsem tady na jednu stranu zmínil těch 10 až 15 milionů barelů, na druhé straně máme tu poptávku, ten aktuální pokles je nějakých 25 až 30 milionů barelů ropy denně. Čili z toho je zřejmé, že ani tenhle ten pokles by úplně nevyřešil tu situaci na trhu, která je teď v současnosti, nicméně by určitě mohl pomoci do těch následujících měsíců a to by obchodníci také řekněme vzali v potaz. Čili pokud by nějaká dohoda vznikla, tak samozřejmě ten vliv na cenu by mohl být relativně pozitivní i přesto, že prostě ta nabídka bude nadále výrazně tu aktuální poptávku převyšovat. Možná se tady opět podívejme na tenhle ten hodinový graf Brentu, kde je vidět, že se tady někde pohybujeme v tom pásmu 31-35 dolarů za barel, minima na úrovni 24,50. Samozřejmě pokud by žádné dohodě nedošlo, tak ta minima, která tady byla, tak by si vůbec nemohla být sama sebou jistá, pokud to tak mám říct, a skutečně bychom se mohli dočkat propadu Brentu i po 20 dolarů, ale v zásadě se s tímhletím scénářem trh teď vůbec nepočítá, protože vidí tu masivní snahu v podstatě všech stran o nějakou dohodu. Je otázkou, jak by vypadala ta cenová reakce, pokud by skutečně ta dohoda přišla někde v tom rozmezí 10 až 15 milionů barelů ropy denně, což je to nejpravděpodobnější, ten nejpravděpodobnější scénář. Takže mohli bychom se dočkat třeba nějakého výběru zisku, nebo řekněme, ani na tenhle ten scénář by totiž cena ropy nemusela reagovat úplně pozitivně a to hlavně z toho důvodu, že trh už s tím s velkou pravděpodobností počítá, čili tato možnost už je započtena v ceně a mohlo by dojít určitému výběru zisku, i když samozřejmě ta minima tak by se mohla nadále pohybovat na relativně vyšších úrovních, třeba v případě Brentu by to znamenalo někde nad úrovní 30 dolarů za barel, i když velký pozor na to,
jakým způsobem ta dohoda, řekněme, bude dohodnutá, protože nezávisí jenom na tom čísle, které z té dohody vzejde, ale bude také záviset na té základně, jak už jsem třeba zmínil, čili 10 až 15 milionů barelů, pokud se vezme základna teď ta aktuální, tak nebude ta aktuální těžba, která je všech těch ropných producentů, nebude to samé, jako když základnu vezmeme tu těžbu ropy, která platila vlastně teď do konce března, kde byly stanovené ty kvóty OPECu. Čili to bude samozřejmě hrát taky svoji roli. No a také bude otázkou, jestli se prostě přidají ty Spojené státy, protože to je zásadní a nejenom, řekněme, z tohohle aktuálního pohledu, ale zda vůbec Spojené státy jsou ochotny se podílet na nějakých, řekněme, cenových kartelech. Donedávna bych řekl, že je to nemožné, teď si tím ještě nejsem tak jistý, ale tohle bude velkou otázkou. Spekuluje se v podstatě nad dvěma variantama. Buď se Spojené státy, řekněme, přidají na oko, v podstatě jenom tím, že ta aktuálně nižší cena ropy, tak řekněme tržními silami sníží tu produkci ropy ve Spojených státech, čili možná, že ostatní země dovolí tohleto snížení, které přijde tak jako tak započítat. Což jim možná na jednu stranu umožní si zachovat tvář, že oni do toho nejdou sami, že jdou do toho taky Spojené státy, ale tato situace nastane tak jako tak. No a nebo se skutečně aktivně, řekněme, ty ropné firmy, to množství ropných firm domluví, že nějakým způsobem tu produkci sníží a samozřejmě v tomto případě by ta účast Spojených států byla hodnotnější a ten dopad na trh by byl větší. Takže samozřejmě tohleto uvidíme, jakým způsobem se ta situace vyvine. Každopádně bude se jednat o velmi důležitou zásadní událost, která může s cenami ropy pohnout až o desítky procent, i když, jak už jsem řekl, spíše ten trh tam, jestli ta dohoda bude v té výši, s jakou trh počítá, čili někde 10 až 15 milionů bez nějakých, řekněme, větších odchylek, tak až takový velký dopad bychom na cenách ropy vidět nemuseli. Bude také záviset na té další situaci, která bude na finančních trzích. V těch posledních seancích je docela pozitivní s tím, jak postupně, řekněme, klesá strach a riziko šíření pandemie koronaviru, čili samozřejmě v této situaci, kdyby se akcie držely nahoře, pokračovaly v růstu a ta nálada by byla optimistická, tak to by pomáhalo vzhůru i cenám ropy. Samozřejmě můžeme se bavit o tom, jestli už je ten správný čas, nebo je ještě příliš brzo, ale to by bylo asi téma na nějaký další webinář. Tak, to je ode mě pro dnešek vše, dámy a pánové. Moc děkuji za pozornost. Pokud byste měli nějaké dotazy, určitě mi napište na uvedený e-mail. No a já se těším někdy u nějakého dalšího ropného či jiného webináře. Na shledanou.